A zkuste si, Pavle, tipnout, jaký stát má Karin. No ale Karin, proč je celá zelená? Proč má nějaký proužek nebo něco? To můžu se takhle prohlédnout, jako jo? Jen ta z téhle strany, z téhle strany. Jenom z téhle strany. Máte nějaký, tam nějaký nápis? No, a no, jakou je to řečí? Ježišmarja, no právě, jakou je to řečí, můžu? To myslím neví ani jeden z nás teda. To nepřeložím. Tento a další stovky oblíbených pořadů sledujte na iprima.cz. Je na co se dívat.